Slavná rally Dakar ještě ani neodstartovala a čeští fanoušci už smutní. Na startu legendární soutěže totiž bude o jednu Tatru méně. Za vším je zranění a nákaza COVID-19 Francouze Téa Calveta. A svoji dávku smůly už si vybrala i zpěvačka Olga Lounová. 27. prosince všichni Češi odlétli jedním leteckým speciálem. Jeho cíl Saúdská Arábie, kde na nový rok odstartuje 44. Dakar. Tak milý deníčku, právě teď jsme dorazili do Saúdské Arábie. Jenže ne všichni, Staj Bagira počítá ztráty ještě před první etapou. Téo Calvet se zranil při běhání upad. Zlomil si zápěstí, na začátku to vypadalo, že bychom to mohli zvládnout, ale nakonec ještě k tomu dostal covid a aktuálně leží doma v horečkách. Místo dvou Tater tak Bagira mezi kamiony nasadí jen jedinou pod taktovkou Chilana Casaleho. Věříme, že jsme si tu porci smůly vybrali už před Dakarem. V to doufá i Olga Lounová, dakarský debut zpěvačky a navigátorky v kategorii historiků nepěkně okořenila dopravní nehoda. Cestou do hotelu nabourala do taxi se členy staje Motoracing Group místní řidička. Tam to zval, že je auto. Ostatním českým zástupcům se zatím nepříjemnosti naštěstí vyhýbají. Kamionák Martin Macík už se v přístavu Jida shledal se svým Karlem. Kluci už vyzvedli veškerou techniku, my jsme tady přijeli autobusem a tady máme Karla. Normálně všechno v cajku, jenom pravá přední pneumatika decentně upuštěná, ale to se nic neděje. V Jidě se teď týmy chystají v prvním bivaku a jejich členové procházejí povinnými PCR testy. Silvestr moc divoký nebude, už 1. ledna se totiž jede kvalifikační etapa. Těším se, až už to propukne, protože tady tohle je takový období, kdy je moc práce a velká nervozita. Jiří Šlégl, CNN Prima News.